Moje jméno je Ondřej Hrdina, jsem ilustrátor na volné noze a specializuji se na fantasy a sci-fi tématiku. Na projektu Nanits Chronicles dělám coloring, to znamená, že vybarvuji černobílý line art, kresbu, přidávám barvy, stínování, textury a různé světelné efekty a tak podobně. Projekt mi přijde originální v tom, že vlastně přináší komiks blíže k filmovému zážitku a je to mnohem ucelenější a čtenáře to vtáhne mnohem víc než tradiční komiks. Největší výzvou na projektu pro mě asi je vlastně držet se pořád toho stejného stylu, aby panely vedle sebe vypadaly, že k sobě pasují a že to nejsou jiná díla, ale že to je jeden celek. Čtenářům bych vzkázal, ať komiks určitě omrknou, protože je to super zážitek a ať nad panely stráví trošku víc času než obvykle, aby pořádně ocenili všechnu tu práci, co do toho jde.